Dobrý den, já jsem babča Kráča a... Co je? Stávej, v pořádku. Tady má to loubička. A včera jsme pekli. Krabinou byla velmi dobrá. A tak řekněte, co jste dneska dělala. Já? No já jsem dneska byla lyžovat. Aha. A představte si, že jsem spadla z ladovky. No. A to se mi vážně nestalo. A jak se to stalo? No, vlastně já jsem jela a pak jsem nabourala do záchoda a tak dále. Co mu je? Je nějaký vadný. A televize nechce vůbec fungovat. Možná mě do ní práš. Teďka! Teď! Ona jí vypla! Ty jsi ji zabila! Mám po televizi. Prďoch. Ne, bla, promiň, bla. Naprave se mi, bla. Je záchod. To je trojďák, který je starý 50 000 let. Ještě zažiju faraona. Že mám takový zuby.